Dobrý den, já jsem pan Kytička a zdravím všechny slovenské komunisty, kteří jsou druhý. Vysíláme tuto relaci do komunistického Slovenska z komunistického Česka. Zdravím vás, já jsem Ani, tohleto je Joey, tohleto je Šárka a dohromady jsme Heroes of Vertified. Natočili jsme tohleto video, protože už se těšíme na 34. na první oficiální slovenský Vertify na Slovensku. Dobré, Johnny a Panix! Yeah. A konat se to bude? V rodišti slovenského Elektronec. V Krompachov, odkud pochází Marko Hojstričko. Celou tu relaci budu já moderovat, bude tam i pan Kytička a budou se ho účastnit přední slovenské týmy, jako je ECK a KR Elektro. Už se na vás těšíme. A teď malá ukázka. A my to děláme se Strmco. C'est vrai?